Many thanks to EA for the early access to the game. Moc děkuji EA za poskytnutí předčasného přístupu ke hraní Láska volá. Ahoj Freak, zdraví vás Defy u třetí části gameplaye na nadcházející rozšíření Láska volá. A v minulé části jsme si ukazovali objekty předvytvořené místnosti a četli jsme si taky jejich popisky. A uh, yes, bylo to barvité. Myslím si, že takhle jsem nikdy žádný preview nedělala na tolik částí a my se jdeme teda vrhnout do toho všeho. Pokud máte zájem o nákup jakékoliv 104 4 hry v EA aplikaci a chtěli byste podpořit můj kanál, tak můžete nyní využít kód DEFILOVER a část z nákupu půjde na podporu mého kanálu. Jak na to? Vložíte do košíku dodatek dle výběru, kliknete na Checkout a najdete Apply Promo Code a tam zadáte Defi Lover a dáte Apply. Tato možnost je pro vás samozřejmě dobrovolná a já si budu vážit toho, když můj kód využijete a pokud ne, pokud prostě nechcete, tak ten kód nevyužívejte a dejte mi třeba jenom like. Thank you! Koupila jsem jim tady dovnitř ještě jukebox, aby si mohli pouštět hudbu, protože my teď můžeme, že jo? My teď můžeme si dát třeba romantickou a dají se nám tam jenom ty kterými nemáme uh, copyright. S tím, že. Ještě, wait a second. Já si dám autonomii. Hele, hele, co to tady máme? Dá se autonomii žádnou. Povolit romantické pozvánky a žádosti. To je super. Povolit přátelské pozvánky a žádosti. Povolit automatické rozchody. vypru autonomii vybraného Simíka. To jsme tam měli už. I don't know. Automatické stárnutí, normální máme, skryt rozhraní výzvy. Jo, to chci. <laughs> a počkat, zapnu příběh, co se si to chceme. Ano, potvrdíme změny. Tak, a teď konc. Láska volá. Jo. Povoli v aplikaci Uamora semíky z galerie. Při vypnutí této volby se v aplikaci Uamora nebudou zobrazovat simíci z galerie. Ty jo, takže oni tam fakt budou moct být simici z galerie, což je super. Při zaškrtnutí této volby budou simici z galerie, kteří se objeví v aplikaci u Amora vybírání pouze od hráčů, které sledujete, z domácnosti, které jste si oblí oblíbili a z obsahu povoleného společností Maxis. To je prostě boží. Co, co můžu na to ještě jakoby říct? Je to boží. No a my jdeme teda poslouchat. A tady máme tu random židli. Uh, ona dehra na kytaru. No tak to je skvělý, tjvá. Hele, ale kde máme toho, tě toho mazlička jako v... Víte, co myslím, toho mazlička... Tady tohodle. Ale chtěla jsem ho, aby tam byl jako zavřený. My tady totiž ještě máme spoustu dalších věcí, které já jsem vám asi neukázala. A nechápu, jak je to teda možný, jo. Třeba tady svíčku. Tady tyhle z ty svíčky, které, ze kterých jsem byla úplně nadšená, že jo. Tak to se neukázalo, tady Lucernu. Tady to stojí i na zeď. No tak to mě po... Co se mi stalo? Mně se totiž s tím něco v předešlý části stalo a strašně se mi to začalo sekat. And I don't know why. Ona by jako mohla přestat, co já je jí. Hudební nejistota, no tak to přestaň. Co je tohle? Oh. Hele, Tohle mě začíná pěkně vytáčet, takže prosím vás, změníme hlasitost na střední. Hrát koho pomilovat, cel? hrát palec nahoru. Hrát palec nahoru dáme s Dýnem, OK? Co se jí nezdá? Co se jí nezdá? Co se jí nezdá? Oni oh, můžou hrát takhle, to je boží, to je boží. Ha <laughs> Jo, oni si takhle jako. Oni si jako. To pantomima, nebo něco takového, že je něco na základě a, aktivit, nebo něco takového. Ne. A what the hell? <laughs> Tohle mě jako fakt baví, jako. Necháme je to dohrát. Wow, preference ohledně vztahu. My to máme takhle krásně, jo. Přijít ke tvorbě Simika. What? Interesting, interesting. O, oh, nádherný, že to můžeme mít tady. Tak, ona si založí tady seznamku, jo. Můžeme jí na rande na slepo, můžeme deaktivovat aplikaci do Amerova poradenství, aby si Minka Josie mohla jít do Amorova poradenství, potřebuje romantického partnera. Tak, my, já to vezmu zhruba, jo. Protože se to chci proskoumat hrozně v Let's Play, ale otevřeme si aplikaci. A jo, no, tohle jste docela jako lichotivá fotka. Ale můžeme se vyhodit, no, já nevím, jestli to jste zrovna jako dobrý. Ježíš, můžeme ještě jednou, prosím, pardon, pardon. Ukáš, uh, prosím tě. Hlavně tam není vidět, bo no, tak přesně tohle jsme asi nechtěli, aby tam byl tvůj kamarádiček. Jo, tohle jste jako, jako byčin. Tak jo, dáme tam tu lastu. Takže hledá mladý dospělý, ona um, by chtěla někoho, jako je stejně jako stará, jako ona, i když možná dospělého přemáhá ráda ty bílé vlasy, což se docela, docela je v ruku v ruce. Tak, proti, kdo mě romanticky, mě, romanticky mě nikdo. <laughs> um, uh a zajímám se o milování s ženy muže, no nejsem si tak jistá, já si myslím, že nemáš rada bůhů. Mm, to je zvláštní, no. je tady máme Carlosa. Má teda knížku asi, nemá tady rybu, takže mladý dospělý je dětinský. Ona je, myslím, že mě, já nevím, jestli ona dětinská. Ježíš Maria, já jsem jí dala biosexual, ok. Ivo, no, tak ten, ten se mi teda nelíbí. Tuto vlastnost si Minka bere to vlastně svinka Josie, to, to, tato vlastnost svinka Josie bere, takhle, pardon, čtu to, to blbě. Matilda Rostislav Liuba. Hmm. Tak to dáme obnovit ještě. Alice. Di další Dean. Všichni, není to náš Dean? Pane bože, to je náš Dean. On je tam s rybou. To se dělá někdo srandu. Ne. A tak ona mu dá like. Ne. Já jsem si říkala další Dean. What the fuck? On má prostě to. A to je taky dobrý. To se mi líbí. Don Juan, no tak na to zapomenem. Jemu nemůžu dát dislike. Michal. Gabriel. Proč tam jsou takovýhle debilní jména? Pane bože. Doufám, že se mi tam budou dávat z zemí, protože to jste šílený. Ale whatever, jakože na Tinderu máte taky všechny různý jména. Joltik a Dean. A může on mi napsat, nebo jako co? Jako co? A on má teda taky, on, on mi řekne No jsem tě viděla na tindru, máš tam teda pěkně divnou profilovku Ty rybaříš jo? Ne nemám, jako ne rybařím, nevím proč se mi to tam dalo, jako to prostě já nevím co tam byla ta ryba No tak to jste vlastně daleko jako lepší a se vlastně neměj tam prosím tě jí Pokaž ještě nějakou jinou no No to ne duck face prosím tě, ne já ne... No, to vysmat, to je dobrá, ale ještě trošičku takhle pozadí. Jo, to se mi líbí to je fajn. To se tam mohl dát. Mě zajímá, jestli ho tam ona uvidí, jo. A on tam má teda koho? Uložena, on tam nemají. Vladěna. Zdenka. Aneta. A materialistka se mu jako nelíbí. A tohle to se mu hodně líbí, Esther, to dá. Zoe má taky rybu. Hele, ono je to totiž prostě fakt, jako to je všude. Denisa. Josie. Má tam jinou fotku, než si dala. Ta je jako hodně hezčí. Taky se dá Josie. A von pozve Josie na rande. No ale tak ne nevyrazíme někde. <laughs> Jak s ním volá, co ale ono mu to neto. <laughs> seznamovací rande, OK, jdeme na seznamovací rande. Tak, co tam budeme dělat? Společenské přátelské chování, veselé chování, dáme si nápoje, jídlo, deskovky, hudební nástroje, hraní ve sněhu for sure, zvířata, věnuje se zvířatům, nemáme psy a kočky, ale hraní ve sněhu taky a průšlení můžeme dělat jenom, když máme ty dodatky, což je super zase jako na jednu stranu. Sledování hvězd, to nevím, jestli už není na první na tak blbý. Tak a teď konc kde? Máme tady noční klub, to je blbý. Koktejlový bar, to vypadá líp, posilovna tam to asi nepůjde, park, park, který je teda takový kýčovi, se mi zdá noční klub, posilovna další, jo. To je vrbová zátoka, co kecám tady. No, tak asi to je úplně jasný pen do koktejlového baru. No jsme tu a samozřejmě, že jo, já vám takhle ukážu město trošku. Budete mít když tak fotky na defi freaky boo. Protože budu fotit ještě něco. Tady máme ten uh, motel. Pro nejmoci pokoj k přenocování můžeme. Nemusíme tam dělat jenom vůhu. Pokračujeme v krasojízdě jak se mi to zdá, mně se to moc líbí. Chtěla bych tady bydlet. Zatím se mi to jako... Jo, asi chtěla. Neviděla jsem zatím žádný baráčky. Ty se samozřejmě navštívíme nějakou třeba rodinu. Tady podle mě nikdo nebydlí. Navštěvovat domácnost galerie. Navštěvovat domácnost galerie. Ale my jsme tykon tady, takže jdeme na to randíčko. Máme se socializovat, mluvit o drincích mluvit o hudebních nástrojů a něco vypít, takže si... oh, that's... oh, to nevím. What? Jako, jako kde, jak to, že jsem to myslela? <laughs> Ale tak to je asi normální, že já něco prostě myslu. Ale tohle je fakt pěkný. Tady bych si šla sednout a vypít. Yeah. Miluju. Jako ty vibes jsou krásný. Nabídnu čipsy obě na nápoj objedná nápoj pro skupinu na rande a dáme si, máme něco nového, starosimská pikantní horká čokoláda. Pikantní horká čokoláda, to si můžeme tady dát, jo, tak si dáme šumivou lavinu. Já nevím, co to teda je. Pocem! Změna přitažlivosti. Simka Josie se rozvíjela o Smíkovi víc a teď se k němu cítí být nepřitahována. Oh yeah. It's here. It's here. Vypnout přitažlivosti můžeme. OK. Řešit složité problémy. Jít domů. Počkej. Požádat o partnerství na milování. My můžeme mít Oh my gosh, my můžeme mít friends with benefits here, to je mega masakr, musíme mluvit o akci, při... prodloužit rande, můžeme požádat o, změna, o změnu místa, ukončit rande náhle, ukončit rande veselé, zeptat jak dobře probíhá rande, vztah, mít dítě ze změnit vztah požádat o pár, to je, je vysvětlit míru přitažlivosti, zeptat se na míru přitažlivosti, zeptat se na romantické hry, to je crazy, a na podobě člena rodiny, to je strašně zajímavý, tady tohle sto. No tak co, budeme si povídat o hudebních nástrojích, jak já to mám udělat, nezávazná konverzace, omíchání drinků, zkontrolovat si minku Josie, když ona není batom ale já zkontrolujem jí. Ježíš Maria, vy jste to na nás vyšplíchnul. Co to on má za ten účest? That's crazy, right? Něco sníst, tak... Něco sníst. Nabídnout si čipsy. Ona si taky nabídne čipsy. Je, paní mi tady sedla. Jako kde máme ty chipsy? Já bych se jenom chtěla zeptat, kde jsou ty chipsy. Může se nabídnout ty chipsy? Prosím vás. Takže mluvit o hudební, hrát na hudební nástroj. No tak paráda, já jdu. Cvičit na klavír a on bude hrát na kytaru, to bude skvělý. Něco snědli. Já nemůžu si to načítovat, což je blbý. Jsem to zvykla se tě už ty čipsy ne, nebo budeš tu stápočky. Ona si, ona má druhý. Chovat se pošetile, proč to chce? Já nevím, budou probírat ty zájmy. Ježíš, oni nám dávají dýška, no tak to se divím teda. Vlastně tě, nemluv tady s tím, s tím člověkem. A jo, ježíš, on je se asi počůrat. Já se jdu, já se jdu počůrat tady. A ona, on taky, ona taky. Tak jdu spočůrat. Tak, mají to splněný něco? Chovat se pošetil, hrát deskovou hru, karty nebo šipky. To nevím kde. Tady můžeme hrát tyhle ty blboviny. Hrát koho pomilovat se, to nejde. A doháje. Jdeme si zahrát ještě to, co jsme hráli doma, jo, for sure. Zase něco vypít, Ty bylo opilý. O nás, počká, o nástrojích, jo. Oni může dodávat kitku. Ježíš Maria, co se jí stalo? Ale zkusím se podělit o geniální nápady. To je jediný, co má spoznat společného genialitu. Pošetilé chování na podobě rodiny. OK, for sure. A oni Co to je? Nabídnou se... Jděte do háje s chipsama. Ježíš, můžeme prodloužit rande, jo? Tak zkusme. A protože už máme čas, požádat o prodloužení rande. Osvená dovednost romantika, nová dovednost Simíka Dean, romantika, mu zvýší na úspěšné flirtování a také díky ní bude rychleji navazovat romantické vztahy s ostatními Simíky. Na vyšších úrovních zpřístupní také nové interakce. Simík Dean nyní může vyhledávat romantické typy na počítači a představovat se romanticky. To je strašně super. Více času na rande, čas události byl prodloužen. Využijte všechny tyto okamžiky na maximum nebo zkuste požádat o více času. Ježíš, ale to máme ještě málo o toho času. Tak, chovat se pošetile ještě jednou, podobičná rodina ještě jednou. Prosím vás, co si tady vedle nás dáte? Tak, ještě něco vypít a ještě něco sníst. Takže dáme si. Hm, tak se asi nic nedáme. Hm. Připravím nápoj všem. Juice ledem, to snad zvládne. Není tady hrajou hru? Vlpcí. Jo, asi má rád mixology. Ona se jde vzít? Cool. Jaký to je? Je to dobrý? Je to takový obyčejný. No. Ale mě, že to není špatný. No, jako máme 10 z 10, jo, takže asi jako dobrý, ne? Tak zkusíme, já nevím, jí třeba nadšeně vyprávět o romantické hudbe, to nevím. Můžu se stát nejlepšími kamarády. Co to bylo? On si mám vykrotil hlavu. Oh, tady něco ne neklaplo, asi. Oni ne... Oh, tak teď jim to úplně kleslo nějak něčemu. Ale absolutně nevím kvůli čemu. Zkusí dát druži ještě. Oh, ona si ji vzala. Ok, trošku se nám to tady obrátilo. Flirtující. zkusíme vyprávět vtip Rodokmenu fyzická intimita. Ona nemá ráda flirtování, tak schválně, jo. Zkusíme flirtovat. Ježíš, nezdravo. Hele, ale ona to vzala. Oh, ona to vzala, jako, jak je to možný. Jak je to možný? A jak prosím vás, dejte mi vědět, jak mám končit ty a u jeho ukončit tady ty výzvy. Získána odměna, sice se nekonaly přímo ohňostroje, ale bylo to celkem příjemné rande. V inventáři domácnosti Simíka teď najdete dárek, abyste měli na schůzku vzpomínku. Do inventáře domácnosti Simíka se dostanete přes režim stav. Medvídek z lásky. A on ho asi může dát. Ona na něj docela jako kouká, tak jako že, hej, nepojedeme ještě nikam, whatever, a to vlastně docela pěkný Elia Cruz. Pěkný objev. U uh, u uh, Already. Hele, a co kdybychom zkusit? No to nemůžeme jako pro vyplnou přitažlivost. Tady si... Zkusíme se romanticky představit. Oh, hey. Mně se to bylo docela dobrý. Takže vysvětlit míru přitažlivosti. Oh, děk, děk. Hele, my takhle to vysvětlíme. A Simík Dín na první pohled cítí neutrální pocity vůči Simíkovi Elia. Přitažlivost a nepřitažlivosti Simíku závisí na tom, co je bere a nebere. Takže on k ní nemá jako by to. A zkusíme teda požádat osudný tanec. No tak to asi jako nehledá validaci ohledně toho, že je dobrá partie. Probírat zdravé vztahy. Vytvořit speciální označení vztahu. Co to kurně jako je? Uff. Naši vysvětlit míru, zeptat se na míru přitažlivosti. OK. A tohle je hustý. Takže pokud jde o mou přitažlivost, tak to vidíš neutrálně. Sice nevím, proč bylo nutné tohle říkat, ale tady teda asi díky. Tak pokud to musíš vědět, tak mě nepřitahuješ. <laughs> Dokonce by se dalo říct, že se ve tvém případě napřímo o neatraktivitu, tak to bylo dost. To bylo dost zabijácký. Uh, ona může požádat pouze o kamarádství. V tom případě jako tady pšenka nepokvěte. A je to prostě naprosto jasný. Jako friendzoned. A oni se k sobě jako fakt strašně nehodí. O, oh, oh, Bela Gotová a Mortimer God tady tokaj. What the hell? To je masakr. To je masakr, koho to tu jako nevidíme. Tak, tady máme nějakou zastávku a můžeme tady odsaď cestovat, což je úplně boží. A my bychom mohli ještě k té slavný zdi, kde máme tu slavnou zeď? Tady máme ty fáborky, práporky, to jsem si myslela, že tam budeme mít jako objekt, ale nikde jsem tam nenašla. A ještě mi Adík říkal o nějakých ztracených prstínkách a já absolutně nevím, kde jako mám hledat, ale to se možná můžeme najít už i v tom... To se můžeme najít prostě v Let's Play. No, my jsme u té zdi. My tady nemůžeme nic. Ale myslím si, že to je z toho důvodu, protože ty věci, jak nevypadají špatně, protože prostě oni nejsou zamilovaní. Oni jako fakt vůbec jako nejsou zamilovaní. Jestli je někdo víc zamilovaný, tak to jsou asi ty dvě sochy než oni. A jo, já si myslím, že můžeme asi jít ještě navštívit nějakou rodinu, třeba. Nebo prostě přejedeme, tak dáme to. Prostě přejedeme, ok. Uchyl, uchyl, <laughs> Já jako, wow, to je ale moc krásný. To je moc hezký. No a um, my teda přejedeme. No a pojedeme asi navštívit Nadirovi, na ale oni tam nejsou. Do poslovny se mi nechce, sem se mi nechce. Nebudeme určitě zkoumat všechno, jo. Hele, ale my jsme se máme přestěhovat jako sem. Jsme u nich. To je ten nádherný penthouse. Pojďte oh, podívejte venku, jak to vypadá tohle. To jsem tam tak nějak jako neviděla. A jak jako k ní můžu jít? Halo, dobrý den, nashledanou. A my se tady zaklepeme. Přepnu ovlád na ovládání této. Excuse me, excuse me. Hello. Oh, oni mají tak to... je tak debilní tohle, jako ten pen. A ne, si na srandu, ale já vůbec nevím, co mám jako dělat. A wow, jsme tady. Nechat se přímo. Prosím vás, přijměte mě. Ne, prosím vás, přijměte mě. Halo, přijměte mě. Nikdo není doma. Hm. No tak to tady aspoň v očích, nevím, jak to vypadá. Není to Nadia, nebo jak se na Nadiovi. Wow, God. Oh my gosh, já to chci to vidět víc. Oh bože, that's so pretty. Ježíši. Je. Is that even possible? To je taková nád, To je taková nádhera. Ježíši, já to úplně miluju. To město, ta náhledovka, je hrozně zavádějící, protože tohle je to. Je to snad úplně nejkrásnější město, který jsem tam viděla. Jako fakt, že jo. Jako, co se týče tý, prostě toho rušna a takového, to z toho naprosto čiší. A to já z toho mám tak úplně dobré vibes. Ještě jak je to, jak tam je spousta těch stromů. Tady se může prostě přistát, tady mají nějaký piknik. Jako tohle je tak strašně krásný. I can't. jak to ještě svítí, to je za mě, je to úplně boží. Jako fakt, fakt to miluju. No, tak co bychom tady měli, ještě tady máme nějaký jako parčiček, že hej, hej, teď si můžeme koupit něco. Tady se tady teleportuju, když oni nejsou doma debilové, tak uh, by na jídlo, pam, pambo, pambáco. Pambáco je tradiční mexické jídlo, pambázo, pambáco asi, já nevím. Je tradiční mexické jídlo, které se připravuje namočením starého péčiva do ostré omáčky z papriček guachilo, guachillo. Následně se do něj přidá nádivka z čoríza, brambor, hlavkového salátu, síru a smetany. Vznikne tak lahodný a vydatný sendvič, který se často prodává jako pouluční jídlo plné chutí a bohaté textury rybí kapsa a veganské Pamba, co? Já jsem myslela, že to je Smashburger. A jo, no ne. No, tak to bylo rychlý. No tak vem, vem to si, klidně si vem to. Klidně si vem, girl. Ježíš, není to jste na seznamce? Dobrý den, nejste vy na seznamce? Protože já si myslím, že jste. Zčekneme, uh, seznamku. Ne. Sčekneme se známku, otevřít aplikaci. Na má tam tohle stano. Ne. Obnovit za hodinu až. Ježiši Maria. Uh, přidám mezi kontakty. Jak to jako mám představit? Jak jako přidám mezi kontakty? Jo, jakože teď ho znám. Wow, ty mu můžu prostě napsat. Oh, to je mega mazec. Skrýt vztah. Kámo. That's crazy. Jako, co se stane, že na skrýt vztah? Opravdu chcete vztah se, mezi Siminkou Josie, Burner a Siminkem... Skrytento to si se tak už nebude zobrazovat v panelu vztahu, ale existují si vztah, zůstane bez změny. Skrytý simík se na panelu vztahu opět objeví, pokud s ním vaše simíka začne znovu interagovat. To je mega hustý. Společenskost. Uh, zkusím ho zavolat, není ještě tak pozdě. Ale jako docela dobře se jako požádat o No máme romanticko. Ježiš, on se takhle oblíknul nějaký uchyl. Ne, hosté. Žádní hosté. Uh, romantický chce, prostě má na to jako náladičku. A ne, píce, nebo ne, bude. Uh, ale zkusíme vůhu. A zkusíme v A schválně to zkusíme, jo, protože ona to v prostě nemá ráda, jo. Takže takhle, uvidíme. A kde? Dáme si to v nočním, dáme si to Dáme si to v v nočním klubu. No, jsem zvědavá, jak se na to bude tvářit. Mě by zajímalo, jako když on to nebude chtít, tak jako co? Tak jako co? A ona to vlastně taky nechce, ale jako dala si, že chce To pane bože, dobrý den. <laughs> Ukazovat polobrázky z posledního rande. <laughs> What the fuck? Rok, posledního rande, chudák Dean. <laughs> Já se zblázním, bylo to míchání drinku. Uh, ahoj. Jak na ní kouká úplně. Uh. Tak co, milovat se, flirtovat, tak jdeme na to. pane bože, to je úplně šílený flirtování. Fakt seš, fakt seš hodně hezký, víš, jako ty oblečky a všechno. No, tak to nevím, jako Girl, Je věrný. Josie si že je to napjatý. Briskní záchrana situace. Tak jdeme na to. Hele, když jsem byla malá, tak jsem měla domeček pro panenky, víš co? Hm, tak to je fakt trapný, domeček pro panenky. To je přesně ono. To je přesně to randění. Že si absolutně... Hele, tak mu zkusíme vyjevit. Ukončila. Zeptat se na přitažlivost ohledně povahy. <tějí> <tějí> My jsme v háji. Další informace. Vysvětlit, vysvětlíme mu jenu naší naši přitažlivost, ja? Takže pokud jde o mou přitažlivost, tak to vidíš neutrálně, tak to nevím, proč to bylo nutné říkat. <tějí> Já, já mám tady, já se tady potím za ně, jako. Asi nechci jít na to takhle, jako rychle. <laughs> tak zkusíme hledat validace ohledně toho, že je dobrá partie. Co dobrá partie? To je fakt divná otázka, že to skoro neznám. Oh, who is she? Dina Kalientová. Oh, girl, you go, girl. Hele, no, Carlos Lopez. Ukaž, nepodíváme se tady na něj, že by byl lepší. Hele, víš co, já si myslím, že tady to asi jako ne, to vůbec já si nemyslím, že jako nám to nějak funguje, takže já jako to jako asi ko... asi jako je je dramatická, že byla Dinovi. Dině prosím tě. Neúspěch. Uh, tak to, to prostě bylo teda hrozný. To bylo hrozný. Zkusme se tady podívat tady na tohle. Tam budeme si nocovat. Ne, on prostě si nechce to. Jako jí nikdo, jí nikdo prostě nechce. Jako, jí fakt nikdo nechce chudák. Tak zkusíme ještě... Ne, zkusíme jít na rande na slepo. Tak, zkusíme ještě tohle. Rande na slepo. Máme tady někoho, je to poslední rande. Romantiárna, sledování ve vzpomínky. Jaký vzpomínky, když se neznáte? Ježíši Maria. fyzická hmm, intimita. Tak. Ať přijde sem. Noustřice. Koho mi vybrali? Jí? Katrínu. Ahoj, katrino. A tak ta je jako moc hezká. Oh! tohle je mega hustý, jakože se mi to strašně líbí. Podívej se, koho tu máme. Hele, Siminka Katrina má radost, že teď lépe rozumí tomu, jak Siminka Josie pohlíží na lásku. Obě Siminky se teď cítí mnohem jistěji ohledně své společenské romantické budoucnosti. Hmm. Jak tančí, to je strašně hustý. Ona, oni, oni mají takový zvláštní taneček. Ne, nelíbí se jí to, nelíbí se jí to flirtování. Božínku. Já si myslím, prostě, že to je romantický, takový title 100, to to musí být prostě s někým, koho znáte, že to nejde jen tak šup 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 sem. Seminka Josie zjistila, jaké romantické zájmy má Seminka Katrina. Stále proskovávám a snažím se zjistit, jak na tom sem. No ona je už strašně jako unavená. Já bych asi i tady ten gameplay ukončila. Jak jste viděli, tak je to prostě hrozně zábavný a myslím si, že bude pecka. Určitě bude v blízký budoucnosti, nebo už možná proběhl nějaký stream, kdy budeme tvořit rodinu a jsem zvědavá, co vymyslím, ale to se bude hrát samo, jo? protože vám to tak krásně jakoby napovídá to, je, jak se tam rozmícháte ty karty. No a vy s budete prostě hrát a buď to půjde, nebo to nepůjde. Za mě dávám 10 z 10 tady tomuhle rozšíření, protože je to něco, co hru extrémně oživí. Šíleně to oživí v Všechno prostě, protože co, co tam je důležitý, že jo? tak tam jsou důležitý ty vztahy a bylo to furt takový jako budeme spouna vždycky a teď tady prostě už to není takový jako, že dva símíky dáte i hned dohromady, tady prostě bude mega ranec problémů a vůbec jestli se jako dají dohromady a strašně mě to jako baví a zajímá a jsem neskutečně natěšená na Let's Play. Dejte mi určitě vědět do komentáře, co si o tomhle rozšíření myslíte vy, jestli jste to z toho taky tak odvařený jako já, nebo naopak jako že nejste, a nebo co si o tom myslíte. A co byste ještě třeba chtěli v DSM4 mít? No a nakonec určitě mi dejte like, a nebo odběr, jestli ještě nemáte. Mějte se úžasně, krásně, nejkrásně, hrajte si míky a příště zase. Ahoj, Freaks, ahoj, ahoj, ahoj!